just take my hand. As long as you love me, we got the time and we got the home. Bro, as long as you love me, I'll be your friend, I'll be your silver. I'll go as long as you want. I can do backseat, but give my hallelujah. Give me some place I got, but I got you. I miss you there. No, I got it too. Oh, trust, I got it for no name. A pojď. Potlesk pro Patrika Peštu, Ty čurák, pojď nahrám to. Už jsem to nahrával, ale jenom tebe, je to v prdeli. Děláš si prdel, ty čuráku. Já jsem si to myslela, že jsem právě potřela hubu. Ale já to furt nahrával. Aha. Čurák. Ale tak ty vole, to když za chvilku to je na Faceu, tak... Dáme spolu. Tak ale já to Ne, nedávej to tam. Proč ne? Dáme spolu až potom. Hele, dáš tam tu společnou. A jak ty vole, to neumím. Jo, budeš podle mě, pojď. Ty vole, jestli podle tebe, tak to bude ještě horší než normálně. No tak vidíš. Tak pojď normálně. Čekaj, já to jdu stopnout.